Alter Eko. Ekonomové v roli moderátorů, ekonomové jako hosté. Alter Eko. Aktuální ekonomické dění jako hlavní téma. Odborník jako host i jako moderátor. Alter Eko. Dobrý den. V dnešnom Alter Eko vás vítá Jan Lálka. Mojím hostem je pan Martin Klubal, ktorý je bezpečnostným konzultantom zo spoločnosti AEC. Martin je špecialista na penetračné testovanie počítačových systémov a dnes budeme spolu hovoriť o problematike zraniteľnosti a zabezpečení dopravných prostriedkov v blízkej budúcnosti. Dobrý den. Riadenie automobilu sa stáva čím ďalej tým viac zautomatizované. Počítače hrajú v autách stále významnejšiu rolu, a to nielen v oblasti komfortu, ale aj riadenia ako takého. No a v poslednej dobe vyšiel zaujímavý článok, v ktorom popisovali, že vlastne výrobcovia aut sa snažia z aut spraviť smartfón. Kam podľa vás tento trend smeruje? Mne to prirovnání ke smartfónu príde velice trefné, pretože vlastne ty chytré automobily, ktoré prichází s dnešní dobou na trh, tak vlastne nic iného nejsou. Sú to velké stroje, ktoré sú pripojené pomocí malé krabičky do GSM sítě a navíc do datové sítě. A navíc mají nám zajistit zábavu, komfort. Není už to takové to klasické auto, ta povinnost, kdy se připravujeme z bodu A do bodu B, ale má to pro nás být zábava. A to se snaží samozřejmě dosáhnout i ti výrobci. Takže kromě toho, že nám do aut přidávají ta úžasná audiovizuální centra, tak máme možnost se s nimi přímo spojit a komunikovat s nimi. Každá novinka samozřejmě s sebou přináší riziko, takže to, že jsme připojeni buď do GSM sítě nebo přímo na internet pomocí našeho automobilu, tak sebou přináší riziko. A to riziko není malé, je to vždycky o tom porovnání, co nám ta technologie dává a co my jsme ochotní jí obětovat. Nemyslím si každopádně, že by to mělo znamenat teďka nějaký rozvoj masového hackování automobilů už z toho důvodu, že útočníci, ti black hat, teda ti špatní, se spíše zaměřují na útoky, které jim jako zpětnou vazbu generují peníze, což samozřejmě u automobilu to není. Už dneska se můžeme setkat s tím, že automobily jsou přeplněné elektronikou, takže není to něco, co bychom neznali. Já toho nejsem zrovna zastánce, už protože jsem měl jedno auto, které bylo přeplněné elektronikou, dveře jste otevírali pomocí tlačítka. Každopádně pokud se vám vybila baterie, tak jste ty dveře neotevřeli. A to je jenom začátek vlastně. Teď, když si uvědomíte, že jste připojeni k internetu a mohou na vás útočit lidé, kteří jsou například na druhé straně planety, tak si sami určitě uvědomíte, jaké riziko to s sebou nese. Právě před rokem se prvýkrát objevila zajímavá studie, která popisovala, byl to vlastně taký velký článok v jednom z časopisů, který popisoval, ako se dvaja špecialisti, dvaja hackeri dostali do Jeepu Cherokee. Boli to experti Charlie Miller a Chris Valasek. A podarilo sa im vlastne kompletne dostať toto auto pod kontrolu. To znamená nielen ovládať nejaký mediálny systém, ale ovládali jej prevodovku, mohli sa dostať k brzdovému systému a podobne. Ako je podľa vás v najbližšom čase reálne takéto hackovanie aut? Ide o nejaké laboratórne testovanie, alebo sme naozaj blízko takého stavu, kedy bude takýto hacking veľmi nepríjemnou, ale zase každodennou realitou? A ja myslím, že ste to zmínil už v té vaší otázce. Hacking aut není momentálne bežný. Vlastne ten článek vyvolal takový wow efekt, že sme si uvedomili, že vec, ktorú sme používali několik desítek let, tak sa môže stát nástrojem v rukou cizích lidí. Každopádne my už sme niečo podobného zažili. Ja zase použiju tu analogii s telefony. A sice dříve jsme nosili v kapse hloupé dumbfony, které v podstatě neuměly nic jiného než ten jejich primární účel, což je telefonovat a psát SMSky. Časem se vlastně z telefonu vyvinuly ty smartfony, které nosíme v kapse, což už je není nic jiného než počítač v malé krabičce. A s tou inteligencí těch krabiček vlastně přišly i útoky. A stejný proces nás čeká u těch automobilů. Všichni momentálně používáme spíše ty hloupé automobily, kde nejsme zvyklé na útoky. Každopádně v budoucnu předpokládám, že to bude něco naprosto běžného a tento článek, který je ještě vlaštovkou v podstatě a vyvolal ten wow efekt, bude v budoucnu naprosto běžnou praxí. Když se vrátím do současnosti, tak momentálně ta penetrace aut s připojením není vysoká. Automobily jsou běžně připojené například do GSM sítě, takže můžete komunikovat s operátorem. Každopádně nejsou připojené do té sítě datové, tedy nemají vlastní IP adresu, ten jedinečný identifikátor. A ta zranitelnost nebo ta
možnost jejich napadení tedy není tak zdaleka tak vysoká. Vlastně muselo by, útočník by musel jít nejprve přes útok na mobilního operátora a teprve poté se dostat k vašemu autu. Ten článek, který vlastně zmiňoval útok na Jeep Cherokee, byl revoluční v tom, že se jedná o nový typ útoku, na který jsme nebyli zvyklí. Tam došlo k fatálnímu podcenění ze strany programátorů, kteří se spoléhali na to, že vlastně IP adresa toho vozu, což je jedinečný identifikátor, nebude odhalená, že vlastně ti útočníci nezjistí, že tato IP adresa patří automobilu, což je samozřejmě naprosto špatný předpoklad, když si vezmeme, že dneska existují nástroje, které dokáží oskenovat celý internet do 10 minut, nebo existují i databáze, které právě zhromažďují různé stroje napříč internetem a vy v nich můžete vyhledávat, můžete si říct, chci najít všechny IP adresy, které patří například serverům nebo patří automobilům, patří větrným elektrárnám a tak podobně. Uvedomují si výrobcovi aut takéto riziko? Máte vy z vášho oboru informácie alebo vlastné skúsenosti, akým spôsobom pristupujú k riadeniu takéhoto rizika, prípadne aké opatrenia zavádzajú, aby toto riziko eliminovali? Tak při vývoji obecně nových technologií je bezpečnost na druhé koleji. Není to ten primární účel a řeší se to bohužel zpravidla až takto dodatečně, až vyjde najevo nějaký problém, což byl případ právě těchto automobilek. Každopádně všichni vývojáři, ať už jsou to vývojáři sedící v automobilovém průmyslu nebo pracují na jiném softwarovém projektu, tak mají metodiky, tedy nástroje, jak zařadit tu bezpečnost do toho vývojového cyklu jakéhokoliv softwaru, což vlastně zde byl problém softwaru. Když zmíním nějaká konkrétní opatření, které osobně vidím, tak samozřejmě nespoléhat se na to, že někdo nebude znát IP adresu toho vozu nebo nebude schopen tuto IP adresu zjistit. To je naprosto špatný a mylný předpoklad. Druhá věc, která je potřeba zavést, je samozřejmě šifrovaná komunikace mezi tím automobilem a samotným operátorem. Nadále vyžadovat autentizaci, tedy aby s tím vozem mohl komunikovat pouze člověk, respektive operátor, který k tomu má oprávnění a nemohl do té komunikace vstupovat třetí subjekt, jako je například útočník. A měl by se neustále kontrolovat integrita toho firmwareu, tedy softwaru, který řídí jednotlivé prvky toho automobilu, jako jsou pedály, kola a tak podobně. Existuje podle vás v komunitě etických hackerů, případně těch zlých black hat hackerů, a nějaká iniciativa vedoucí k aktivnému hledání slabých měst v ovládacích systémech aut či jiných druhů dopravy? Naštěstí automobilový průmysl není momentálně ještě tolik v kurzu, a to z toho důvodu, že útočníci se převážně zaměřují na věci, které jim generují peníze, což samozřejmě zeknutí auta víceméně žádný prospěch mít nemohou, minimálně ne finanční. Každopádně zaměřují se spíše na ty elektrárny jako SCADA systémy a tak podobně. Když se podíváme na Českou republiku, tak zde ta komunita se na dopravu zaměřuje okrajově. V podstatě jsou známé případy, kdy útočníci například sklápili železniční závory na přejezdech, nebo že to není nic komplikovaného. Každopádně k tomu nedochází samozřejmě bezdrátově. Co se týče těch útoků známých z České republiky a týkající se dopravy, tak například je poměrně známé, že česká hackerská komunita jezdí v českých vlacích zadarmo. A to od dob, kdy České dráhy vydali elektronické jízdenky a nemají zabezpečený systém. Každopádně ve světě jsou ty případy zajímavější, respektive u nás v Českém rybníku samozřejmě toto neohrožuje provoz ani nikoho na životě. Ve světě jsou známé už ty případy útočení na auta nebo například na dálniční cedule informační nebo na kamery. Stretli jste se s útokmi a nějaké sofistikovanější typy dopravních prostředků, jako jsou rychlovlaky nebo jako jsou letadla? S čím se běžně setkáváme, tak jsou to útoky právě na Wi-Fi sítě, které jsou v těch zařízeních, jako jsou v rychlovlacích nebo v letadlech. Každopádně tam to má dvojí rozměr. Buď útočíte na tu Wi-Fi síť s tím, že vlastně vaším cílem jsou uživatelé, kteří jsou připojení do té sítě, anebo se spoléháte na to, že ta sítě je tak špatně nakonfigurovaná, že do té Wi-Fi sítě jsou připojeny i řídící prvky například toho letadla, avionika. A pokud tomu tak je, tak samozřejmě vy jako útočník, pokud se připojíte do té sítě, tak máte možnost útočit na jednotlivé prvky řídící
toho zařízení, respektive toho dopravního prostředku. Jedným z ďalších rizik, ktoré ma napadajú práve pri budúcnosti dopravy, je práve ochrana osobných údajov a možnosti sledovania pasažierov alebo vodičov, napríklad štátnymi zložkami, sledovanie cez kameru, po zneužívanie mikrofónov, ktoré sú v aute a tak ďalej. Aké je veľké toto riziko alebo aktuálne toto riziko v súčasnosti? Tak zneužiť sa dá samozrejme vše. Když se zaměříme na automobilový průmysl, tak už dneska vidíme vlastně ten trend, kdy nejedeme v autě sami, i když sami řídíme. A tím mám na mysli ne autonomní vozidla, ale operátora, který je na druhém konci. A je ochoten nám kdykoliv pomoci, například pokud zháníme benzínku, nebo nás dokáže upozornit na to, že podle naplánované trasy v naší navigaci se míříme do zácpy a může nám přenastavit tu trasu. To, že máme tento komfort v automobilu, tak samozřejmě s sebou přináší i riziko v tom, že nevíme, kdy nás kdo může poslouchat. Samozřejmě to využití je takové, že to má zvýšit náš komfort, ale předpokládám, že člověk se přece jen necítí dobře, pokud ví, že kdykoliv může ten operátor zapnout mikrofon a odposlouchávat cokoliv se v tom autě řekne. A typickým příkladem můžou být už i naše telefony, když zase vrátím tu paralelu na smartfony, které neustále kontrolují nebo zaznamenávají, co se kolem nich říká, a to z toho důvodu, že vlastně čekají na klíčové slovo, například u Androidu na OK Google, abychom mohli ovládat telefon hlasově. Tím pádem ale cokoliv se děje v okolí toho telefonu, se odesílá do cloudu a my už samozřejmě jako uživatelé nevíme, kdo má přístup k tomu cloudu a může slyšet, co se děje v okolí telefonu, který nosíme všichni 24 hodin denně u sebe. Tím, že máme u sebe samozřejmě telefony, tak pokud bychom byli paranoidní, tak můžeme uvažovat i tím směrem, že nás může kdokoliv odposlouchávat i v našem hloupém autě, kde nemáme právě spojení s operátorem. Každopádně ty smartfony mají za sebou už víc letou dráhu na poli zabezpečení, takže jsou mnohem dál, zatímco ty automobily jsou pouze v plenkách. Zažíváme vlastně v uvozovkách dřevní dobu chytrých automobilů. Výrobci aut asi určitě budou muset převzít zodpovědnost za digitálnu bezpečnosť automobilov. Osobne vidím ako možnosť ovládnutia auta a zanedbanie takéto prevencie pred napríklad hackerskými útokmi ako veľmi veľké riziko. Predstava, že z aut sa stane nejaký neovládateľný kus železa, prípadne možno nejaká potenciálna zbraň, ktorú budú kontrolovať teroristi, môže asi narušiť dôveru užívateľov kupovať a používať takýto dopravný prostriedok. Ako to vnímate? Je to taktiež riziko narušenia dôvery, ktorého by sme sa mali báť, ktoré môže zmeniť dopravu, alebo je to skôr, nebude to také horúce, ako sa to v tejto chvíli zdá? Tak nepochybne súhlasím s tým, že je to obrovské riziko. Co sa týče stráty té dôvery, tak se omlouvám za to, že se budu opakovat, ale opět použiju ten příměr s telefonem, kde samozřejmě to srovnání není přesné, protože zatímco u telefonu nám hrozí ztráta soukromí, zatímco u chytrého automobilu už můžeme být ohroženi na životě. Každopádně na tu ztrátu důvěry se tento příměr hodí, nebo když jsme používali hloupé telefony, tak tam si nikdo zase tak nějak nepředstavoval, že by se v budoucnu tyto krabičky hackovaly ve velkém. Zatímco dneska, v dnešní době, kdy máme všichni chytrý telefon, tak je to běžnou praxí. Každý den vzniká velké množství malwareů zaměřených na naše chytré telefony a stejně tak tomu bude právě i u těch automobilů. Každopádně asi by se nedalo říct, že jsme ztratili důvěru v naše chytré telefony. Máme všichni svůj chytrý telefon 24 hodin denně u sebe, někdo jich má i několik a přestože ty incidenty jsou neustále častější, tak jsme vlastně na tyto zařízení nezanevřeli a stejně tak to vnímám i u těch automobilů. Co se týče té ztráty soukromí, tak vlastně největším problémem u těch automobilů byl vždy audiovizuální systém, přes který se útočníci vlámali do těch automobilů a byli schopni je ovládat. A což je zajímavé, protože je to systém, který byste řekli, že není napojený na řízení samotného automobilu, na brzdy. Každopádně bohužel se ukázalo, že tomu tak je a že výrobci toho softwaru, který je často outsourcovaný, nemohou za to samotné automobilky, tak nejsou schopni to fyzicky oddělit nebo vůbec jim chybí nějaký nadhled architektonický na tu bezpečnost a bohužel je smutnou skutečností, že se musí vydávat tady ty články, aby vůbec k nějaké nápravě došlo.
Vyplýva mi z toho ďalšie riziko, a to je riziko následné manipulácie vlastne s autami. Napríklad, keď prídu do servisu alebo do nejakých iných zariadení, ktoré budú vlastne to auto, či už, ja neviem, opravovať, umývať a tak ďalej. Vychádza mi to, že tam vzniká takisto veľké riziko, že ľudia, ktorí budú mať prístup k tomu automobilu, budú môcť zaviesť do toho automobilu nejaký nepriateľský kód alebo nejakú neštandardnú záležitosť, ktorá vlastne im umožní to auto ovládnuť. Čo si myslíte? Bude to mať takisto vplyv na tieto ďalšie segmenty v priemysle alebo nie? Autoservis je určite jedno z tých slabých míst, ktoré sebou nese riziko. A to už z toho důvodu, že dneska jsme vlastně, máme tu možnost nejezdit do značkových autoservisů, ale můžeme navštívit i neautorizované servisy a přesto je nám ten záznam té návštěvy vlastně zanesen do servisní knížky. A kdo nám potom zaručí, že ten servisák buď úmyslně nebo neúmyslně například nám nahraje špatnou verzi firmwareu do našeho automobilu, který nám po několika kilometrech znepřístupní brzy, což je samozřejmě extrémní příklad, ale ta možnost tady je. Takže předpokládám, že s novými technologiemi, které budou součástí našich chytrých automobilů, právě přijde i ten tlak na autoservisy, které budou specializované a budou nuceni k tomu, aby si dvakrát kontrolovali to, co vlastně s tím automobilem dělají. Protože, jak už jsme zmínili, dneska jsou všechny auta přeplněné elektronikou, původní profese autoservisu nebo těch zaměstnanců autoservisů už se změnili, dneska už je to čistá práce. Každopádně, když bych se odklonil od těch autoservisů, určitě to není akorát jediná oblast, která sebou nese riziko. Napadá mě například outsourcing operátora mimo automobilku. Dneska vlastně s vámi komunikuje, pokud máte chytrý automobil, někdo z té automobilky, který vám právě přenastavuje tu navigaci, pokud se chcete vyhnout zácpě, nebo vám říká, kde máte nejbližší benzinku, ale umím si představit, že v budoucnosti si tyto operátory budeme vybírat jako mobilní operátory. Že někdo nám bude schopen nabídnout například lepší muziku, protože bude mít jiné smlouvy s nahrávacími studii. A samozřejmě tito jiní virtuální operátoři budou mít přístup také k našemu automobilu, což už je další prvek, který vstupuje do hry. A další věci jsou například firewally nebo antivirové společnosti, které vyvíjejí software na zabezpečení různých balíků. Trendy je teďka mít například antivir v mobilu, byť ne každý to tak má, tak se můžeme setkat například s dobou, kdy bude běžné mít ve svém automobilu i antivirový program. A to je další prvek, který vstupuje do té hry, protože zase, kdo nám zaručí, že ten antivir dělá to, co dělá, anebo je bez chyby. Ako očakávate, že se bude vyvíjat automobilový priemysel právě v oblasti riadenia kybernetických rizik? Môžeme očakávať, že automobilky budú či už si najímať nejakých externých etických hackerov, alebo si budovať vlastné oddelenia expertov na napríklad na penetračné testovanie alebo na vytváranie prevenčných opatrení na zamedzenie takýmto kybernetickým útokom. A tak väčšina softwarových firm má dneska oddelení tzv. Quality Assurance, tedy QA oddelení. To každopádne testuje pouze funkčnosť pravidla. Pokud sa má testovať i bezpečnosť, tak je potreba do toho vývojového cyklu zanést i proces kontroly a na to mít oddělení bezpečnosti, což bohužel dneska není zas tak běžnou praxí ani u těch softwarových firm, natož u těch firm, které vlastně prodávají produkt, což jsou ty automobilové společnosti. Co je potřeba, aby si ty automobilové společnosti uvědomily, je reputační riziko. Představte si, že například nedojde k zveřejnění článku, kterému došlo tady na Wiredu, ale že dojde ke skutečnému útoku, při kterém dojde ke zranění nebo dokonce ten člověk zemře. A to si myslím, že by bylo pro tu automobilku naprosto likvidující, protože si neumím představit, že bych já chtěl jezdit v autě, o kterém vím, že se do něj někdo naboural a způsobil smrt té posádky. Což samozřejmě nutí ty automobilky masivně investovat do bezpečnosti, protože nechtějí, aby k něčemu takovému došlo. Co je další problém v automobilovém průmyslu, je to, že oni se orientují na produkt a samozřejmě nejsou to softwaroví vývojáři, tím pádem si nechávají vyrábět ten software pro ty automobily. Není to jejich vlastní produkt, je to outsourcované, tím pádem vlastně přenášejí tu zodpovědnost na další společnost a měli by sami tlačit na to, aby ta společnost, která jim tento software dodává, měla osvědčení o tom, že ten produkt prošel penetračními testy a nejen penetračními testy, ale i retesty a tak podobně.
tyto testy by si navíc neměla dělat samozřejmě ta společnost sama, ale měla by do toho vstupovat třetí strana nezávislá, aby si ty produkty netestovali samotní vývojáři, protože samozřejmě vidíme to na příkladu tady těch automobilů, kdy se implementují funkce, které nedávají smysl. Nechápu, proč by například automobil měl mít možnost bezdrátově na dálku vypnout brzdy. Nejsem mechanik, chápu, že někdy to může být potřeba, ale nevidím důvod, proč by to mělo být bezdrátové. Takže už ti programátoři by si měli sednout s architektem, který řekne, toto není potřeba, a ne to vidět v tom světle, jak je to teď, že prostě implementujeme všechno, i když se to možná nehodí, ale do budoucna se to hodí bude, tak to tam radši implementujeme a uvidíme, co se stane. To bylo dnešné Alter Eco na tému zranitelnosti a zabezpečenia dopravných prostředků budoucnosti. Mojím hostem byl Martin Klubal, bezpečnostní konzultant zo společnosti AEC. Martin, vďaka, že jste si našli čas na rozhovor. Děkuji za pozvání, nashledanou. A od mikrofonu se s vámi loučí Jan Lálka. Alter Eco. Ekonomové v roli moderátorů, ekonomové jako hosté. Alter Eco. Aktuální ekonomické dění jako hlavní téma. Odborník jako host i jako moderátor. Alter Eco.